Ahoj, tady je Brundajs, takže Xvratáta. A dneska bych vám poskytnul další video, a to s T55 Ačko, to je premiáček, metko na 9. týru. Takže vlastní bráška T54 a i se jíma vlastnostma, takže tam skutečně jsou naprosto minimální rozdíly. A je to v desítkovém matchmakingu na mapě loď Yamato, takže pro metka docela příjemný, pokud se jezdí nalevo, nebo aspoň jako nemám s tou mapou nějaký osobní zásadní problém. A tato bitva tentokrát není o využívání vlastností tanků, ale je o dodržování taktiky. Je o trpělivosti, o udržení nervů na úzdě a vlastně nic víc jakoby pro tu bitvu potom jakoby není potřeba, jo? Protože už jenom tím, jak budete držet to co se má jakoby dělat, tak už potom ta bitva má nějaký svůj vlastní příjemný průběh nebo zajímavý. My jsme 4 metka a 3 TDčka, oni jsou 3 metka a 3 TDčka a 1 hevina. Tady jsme se domluvili, že pojedeme doleva, zaplať pámbu. Takže pro metka dobrý a vyjeli jsme. Ty TDčka se tam pomalinku začnou za náma rovnat. A tady já jsem si říkal, jako s tou devítkou si nemůžu vyskakovat. Jo? Tady jsem viděl tank, spotnul se a hned jsem tam pustil jednu ránu a musím říct, že v této bitvě já mám naprosto tragickou, úplně strašnou statistiku střelby, ale myslím si, že částečně to mělo i svůj význam, že jakmile ten soupeř věděl, že jakmile se někde objeví kus plechu z kráka, tak někde poletí rána, jo, tak někde přes ten plech jakoby, je tam ta možnost, že přes něj dostane. Takže nakonec mi to ani nevadilo, i když řada z vás až to uvidí, některý ty střely, jak si řekneš, manko, to buď má protézy, nebo já nevím, jo, nic, jo, jsem dřevák, jsem netrpělivý, je to zase v některých ohledech jsem měl být určitě šikovnější. A tak jsme se tady porovnali ty metka, tam ty 3 metka někde za mnou, TDčka na tom svém balkonku, tam v tom křovíčku té perníkové chaloupky, tam někde zpátky. Tady jsem jenom psal těm TDčkám, ať se snaží trošku psát chytře. A všimli jste si, že už to jedno TDčko tam už dostalo ránu. Já se tady snažím jenom spotit, nevyskakovat, protože od těch jejich TDček bych žádnou ránu nechtěl dostat. Jo. A tady, když se na to podíváme, tak metka za mnou, před náma metka, my vůbec nevíme, kde jsou ty jejich TDčka. Oni jsou tam samozřejmě v tom jejich křoví taky. Jo? A tady zkrátka to není o ničem jiným, než o dodržování té taktiky. Mám tady někde nějaký horizont, za něj nevidím, nebudu tam přeci jolovat, protože tam zkrátka jsou ty TDčka. A tímto bych rád poděkoval Petrovi Masaříkovi a nechal bych jeho slova tepat zlatem do kamene, když vždycky na dolech říkal, já si počkám, ať on si přijde pro tu ránu, přece já mu tam nepolezu, tam jsou ty 3 TDčka. A pokud si vzpomenete na některé jeho videa, když tom TDčku někde vzadu sedí, tak říká, Ježíš Maria, ty metka, kam tam lezou? A teď tam všetci skapů. Jo, a přesně o tom to je. Nelézt tam k ním, jo, a nechat těm TDčkům prostor, zkrátka proto nás trochu chránit a střílet. Tím, že člověk se jakoby udrží na úzdě, udrží ty své nervy na úzdě a nepůjde tam někde jolovat nebo si hrát na hrdinu, těch jsou plný hřbitovy, mrtvých hrdinů, že jo, tak dává to potom šanci i s tím devítkovým metkem si na tom desítkovém týru slušně zahrát. Takže tímto zdravím Petra ještě jednou a pojďme dál.
Jo, už si tam ty TDčka mezi sebou psali, jo, takže už tam po sobě jí stříleli, že tam si vypouštěli nějakýho blinda, no tak proč by tam člověk lezl. Takže tady jsem si vždycky jako jenom juknul, zase jsem vypálil pánu bohu do oken a bitva nějak pokračovala, zabili nám tu T-54, ten to tam chudák odnes. No já jsem se snažil zkrátka opravdu jenom tady takhle popojíždět, být nějaký trošku srovnaný a spotovat ty tančíky. Tady se mi povedla aspoň rána do E50. Zajel jsem si a teď se podívejte na tu E50. Jo? Ten to nevydržel, ty nervy neudržel. Flák. Jo? Za 460. To musí potěšit. A to je přesně ono, jo. On tam zkrátka chvíli zůstal, ty tanky za náma si dokázali zaměřit v klidu a hned dostal bombu. Jo. Tam ze jejich strany už tam ta 140, když se podíváte na minimapu, už tam jako jela trochu dopředu, ale za prvý na ní můžou ty naše metka, aspoň trošku ze strany, a za druhý jsou tam ty TDčka 3, jo. A tady se mi nepodaří, tady je to další z nich, skvělý chrán. A teď tady to samý se stane tomu AMXu. Zkrátka vyjel tam, chvíli tam zůstal, dostal bombu. Jo? A i když prohráváme 0-1, tak zatím to vlastně nevypadá úplně špatně. Jo? E50, ta je na ránu, ten když ten bude na 2-3, o TDček na 1-2, podle toho, kdo ho trefí. Takže ta bitva nějak pokračuje. Tamhle máme 140, ta tam někde zajela, docela kapé, už má opravdu málo hápek. Jo, a i když teďko se podaří tomu nepříteli zabít náš druhý tank, tak vlastně zatím žádný velký neštěstí jako by se tady moc neděje. Ta E50 tady vyjela. Jo. Mně se podařilo tady dát ránu, E50 naše umřela a tady jsem si už trochu vyjel, zase jsem teda tam asi tentokrát dingnul, ta jejich IS-7 tam projela dozadu, že už to taky s nervama nevydržela, oni zkrátka ty nervy nedokázali udržet podle mě na té úzdě a nějakým způsobem se oslabili. Ta IS-7, kdyby stála tady, tak já bych toto asi moc dělat nemohl. Mně se podařilo tadyhle doklepnout tu E50. Teď jsem si říkal, tadyhle ještě zkusím. A tahle ta wafle nebo ten grill, tak mi vysvětlili, myslím, že to byl ten grill asi, tak mi vysvětlili, co se stane, když tam budu takhle jolovat. Jo? Tak naštěstí se mi tam podařilo dát nějakou odpověď, že to nebude tak jednoduchý. Ten tady zabil to AMXO, ale ztratil třetinu hápek. Jo? Dostal tam zkrátka bomby v té úžině. A tak, teď jsem tady zase nic se mi nepovedlo. Sorry guys, naše hvězda statečně umřela, nastřílil nulu, ale jejich metka jsou všechny mrtví. Takže, já už teďko nejsem vidět, tak jsem si říkal, tak musím něco naspotit. Oni mě nevidí. Stav je relativně příznivý, jo, 4-3 pro nás. Takže jsem si říkal, fajn, dobrý, tadyhle jsem si spotnul wafly, tak jsem jí dal jedno héčko. A tady se zase ukáže, jaký já jsem třevák. Jo, flák za 174 jsem mu to dal dolů, kdybych mu to dal o kousíček vejš, tak mohl dostat víc. Tady jsem si říkal, juknu, nevidím, no tak bohužel jsem dostal, moje blbost, on to vůbec nebyl vidět, jo, dobrý kamo, no. A jako třevák, že jo, jsem vystřelil vedle. Tak, ale ono to v zásadě asi jakoby ve finále potom nevadilo. Tady zase jako třevák dám krtka místa, abych si doměřil přesně jako teďko. Já jsem se bál, že mi tam zajede za tu krabici. Jo, ale zase kdybych střílil úplně perfektně, 100%, tak nemám žádný materiál na video a nebylo by žádný drama. Jo, hele, a teď se tady spotnula zase ta wafle. A já jsem si říkal, no tak jednu tady dám krstoflák a ono to nejde probít, já jsem na to zapomněl. Tak jsem udělal plzeňský blafák,
Jo, což nakonec vlastně to bylo docela dobře. Plzeňským blafákem jsem musel obět z Boudul, on po mně vystřelil a takhle jsem si ho obtočil a dorazil, takhle my to v Plzni děláme. A jenže on ten stav je vlastně 1-2, 1 versus 2, teď už teda 1 versus 1, oni tam zatím pomřeli ty tanky, oni už ty HPčka jim nezbývaly, jak jsem si říkal, no tak tam zkusím zezadu to oběc, jenže ten grill se vrátil rychle. Tak nejdřív, jak on mě tady otočil, jsem se musel rozjet, teď jsem si říkal co, ale on se, on jakoby couval a evidentně byl připravený, tak jsem si říkal, tak radši zmiznu a uvidíme, no, jestli se zkusím někde odspotnout, tady ne, ale on jel za mnou, on mě chtěl dorazit, ale jak byl drkotanej tady na tom kopečku, jak nemohl moc mířit, unáhlil se, vystřelil, no tak já jsem mu dal, že jo, tadyhle druhou, teď jsem si dal ještě adrenalin a ty jsem si říkal, kdo z koho. Ah, tak vyšlo to pro mě, naštěstí. Takže pěkná bitva. Ale tato bitva není jakoby o tom výsledku, ona je zajímavá asi průběhem, si myslím, že docela jo, ale hlavně o, skutečně o udržení té disciplíny, o nějaké dodržení taktiky a neblbnout, nejolovat a i potom s takovým devítkovým metkem na 10. týru si můžete docela pěkně zahrát a zastřílet. Levašiho medaile ta potěší, to je jasný. Válečník, M-ko, takže to ten potěší vždycky, nějaká zlatá stužka, jinak jich tam bylo docela dost a možná stojí za to se podívat na ty celkový výsledky. Já jsem nastřílel teda nejvíc, mám 4 kilíčky, tak to potěší, ale ty kluci jako by taky jako zahráli, jo, ten objekt 140 zahrál, ten taky tady něco vyslal. Tady už to bylo trošku slabší, jo, ta T54 tam umřela jako první, ten chudák si nic nenastřílel a přitom to nebyl špatný hráč. Jo. My jsme si potom hodně psali, mu se to líbilo, tak já mu potom budu muset poslat nějaký odkaz, protože jsem mu to slíbil. A na té naší straně spíš asi zahráli ty metka, když se to tak vezme, jo, a na té jejich straně ale zahráli výborně ty TDčka. Zkrátka něco nastříleli, ale podle mě taky neudrželi ty nervy na úzdě a pouštěli se tam potom tím městem do zvlášť ta T30 s tou J7, tak se tam pouštěli do toho města, ale zase na druhou stranu dobrý, no, něco zkusili. Jo, zahráli, ten zkrátka zahrál do 4000, takže za mě dobrý, ty metka byly, jejich metka byly docela zkušený, to nebyli žádný rajčáci a tady je samozřejmě moje super statistika na střelbu, 26 střel, 16krát jsem trefil a jenom 14krát probil, tak tohle to asi nevadí, ale ten poměr 26-16, no to je peklo, no. Ale zase na druhou stranu si říkám fakt, že některé střely jsem tam vyslal už jenom z toho důvodu, aby oni věděli, že si nemůžou jen tak jako někam jezdit a že jakmile bude možnost, takže po nich bude vystřeleno. Takže možná to svůj účel trošičku splnilo. Něco jsem trošičku málo naspotil, něco nahlásil, jo, takže i tady mi něco nalezlo. Jinak tady asi to nemá cenu nějak prozkoumávat. Za mě zkrátka pěkná bitva. Opět jenom říkám, zkuste si prohlížet jak Xervo, tak videa Petra Masaříka, kde jsou nějaké komentáře k těm taktikám občas, jak se jezdí, protože to zkrátka je užitečný. Mně to osobně v této bitvě konkrétně pomohlo. Pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud ano, tak třeba uděláme ještě nějaké. Myslím, že tam mám teďko ještě připravenou E25. Mějte se hezky a zatím nashledanou, ať to pořádně střílí. Čau.